Ahoj Ladunko, Hej Míše. a ahoj všichni. Jsme tu s dalším rozhovorem, tak se můžete zaposlouchat do povídání o bytí v souladu, o neskrývání duše. Krátce nás představím. Lada Belou je zakladatelkou a ředitelkou Centra Cestou intuice. V centru probíhají pravidelně různé aktivity, ve kterých vlastně vede lidi k poznání sebe, k probuzení jejich duše, k neskrývání té duše. A to, co Lada říká ve svých meditacích, to také sama žije a neustále roste do spirituální učitelky. A já jsem studentkou učitelského programu v centru a obě jsme také jasnovidné čtenářky a energetické léčitelky. A na úvod bych začala tou otázkou, že už se blíží ten přechod ze zimy do jara, už je to tady u nás rozhodně v Čechách cítit to jaro hodně ve vzduchu, Mhm. tak jestli můžeš nám říct, co se děje v tomto období toho vlastně přechodu, čím je to tak specifické a klidně můžeš do toho i zahrnout, možná, že je to i propojené, co se děje zrovna třeba na planetě v tuhle tu chvíli, jestli je něco zajímavého, co bys chtěla sdílet. Mě tohle to vždycky zajímá. A jak bych říkala, ten přechod, možná to trošku začínáme cítit, je to přechod do toho mladého jenu. Takže ta zima je jinová energie, že jo, je to stažení energie, víc usobrání vnitřní cesty a tak dál. A potom, jak začíná to jaro, začínají se prodlužovat dny. To všichni cítíme, si myslím, že máme víc energie. Ale zároveň já bych řekla, tohle je ta doba, kdy zase přicházíme z jedné energie do druhé a v tom tranzitu se taky může objevit spousta energie, na kterou narážíme, že jo, zase jít z toho, OK, tak teď jsem teda konečně za těma kamenama a konečně jako ta najednou, a teď mám jít zase do světa. Takže kolem toho může být energie, já jsem si toho sama všimla, že jo, v zimě, pokud opravdu posloucháme ty přírodní procesy, tak v zimě nám umře ego a na jaře se vlastně rodí. A je to jiné ego, než bylo minulý rok, pokud na sobě pracujeme. Takže já jsem kolem toho taky sama, mám zajímavý tranzit okolo toho, kdo vlastně jsem po té zimě a co je tady to nové já, do kterého vstupuju. Takže já bych řekla, že tady se může na spoustu energií kolem toho tranzitu můžeme narazit, tak jenom si to uvědomovat, že vlastně jakoby v zimě my rozbijeme tu masku a to, kdo jsem. A já neříkám, že si nasazujeme masku, ale je tam to ego, je tam to já, jdeme do toho světa na tom jaře a v létě a máme víc energie, je to víc o slunci. Um, takže tohle se děje energeticky a dovolit tomu. Takže já bych říkala, tady zase člověk může narazit na nějakou bolest a strachy, že jo, strachy jít zase tam ven. A na tom není nic špatného, když jsme ochotní s nimi být, sedět a poznat je, neutíkat od nich, nesnažit se je manažovat nebo ignorovat, ale cítit to, nechat to projít, naučit se od toho a jít dál. Um, takže to je jedna věc. A potom ta druhá otázka, co se děje na planetě. No na planetě se toho teď děje hodně, jak jsme si asi všichni všimli. Děje se toho hodně a co se děje je, že od roku 2012 se akcelerovala energie a to všichni vidíme, jak rychle se všechno akceleruje. A i ty jednotlivé, já nevím, teďka mě nenapadá, jak to nazvat. Já teď mi úplně uteklo slovo. Každopádně všechno se na planetě akceleruje, takže je toho hodně a té energie je hodně a padají ty systémy, jak je známe, aby se mohly vytvořit nové. Že a my jsme dlouho slyšeli o věku vodnáře a nových systémech, které jsou víc pro Zemi a pro planetu. Ale já bych řekla, co se lidi neuvědomují, je, že aby mohlo něco nového být vytvořeno, tak něco musí být zničeno. Takže my teďka procházíme hrozně akcelerovaným, všechny lži se ukazují a různé věci, že jo, jak ty systémy nám haly, jak nás kontrolovali a to je velice viditelné. Energeticky to vypadá na planetě jako chaos, obrovské množství chaosu. A mě to zase připomíná, a ty víš, že ty jsi v mým programu, já mám ráda tu kartu Tarotovou věž.
A to, co se děje, je ta velká věž. To znamená, že padá, co nebylo založené na pravdě. A nějakou Mhm. dobu my uvidíme všechny ty sutiny a ten prach a člověk neví, ale potom, když se to začne usazovat, tak vidíme, co je na opravdových základech, co je opravdu uzemněné. A to je ten proces, ve kterým jsme. Že my doslova, že opálíme planetu, na které žijeme. My ničíme planetu, na které žijeme a to musí se zastavit. A to souvisí, že, s oddělením od bohyně, od ženské energie. A, takže to je další věc, která se vrací, že jo, probuzení bohyně. A, ženy se probouzejí masivně. A samozřejmě i muži, protože ženská a mužská energie je provázaná, takže a, ten patriarchální strach je, že ženy teď chci vzít všechnu moc a ne, my nejsme nezdraví muži. Je to víc o tom, že ta ženská energie se sama uzdravuje, protože na Zemi je spousta nezdravé ženské energie, tak to pomáhá zdravé mužské energie, aby se probudila. A pro muže, kteří chcou, že jo, každý máme volbu v téhle době. Každý musí udělat volbu, co chce. A já bych řekla, ta volba jde za to ego, na které jsme byli zvyklí, co je nejlepší pro mě a za mnou nic neexistuje, ale co je nejlepší pro mě a zároveň pro kolektiv. A ultimátně na té vyšší úrovni vědomí ty dvě věci jdou spolu, nejsou v opozici. Na úrovni ega je to buď já, anebo svět kolem mě. A čím více zvyšuje ta vibrace a jsme ochotní pouštět ty energie staré a ty programy, tak co je nejlepší pro mě, bude nejlepší pro kolektiv a co je nejlepší pro kolektiv, bude nejlepší pro mě. Takže se tam mění to vědomí duality. Yeah. Mhm. A jak třeba podpořit to spojení se zemí a se svojí ženskou energií Tak nás? tak já říkám, my žijeme na těle bohyně, že jo, tahle země je tělo bohyně, takže je to o tom být ve spojení s tou přírodou, trávit čas venku a jako já musím říct, že jenom být, kdy nic neděláme, to mě naučilo tolik prostě jenom sedět a pozorovat a jenom být a začít pozorovat svoje myšlenky, protože já bych řekla, Mhm. jedna z největších výzev našeho lidstva je, že většina lidí je v hlavě. Takže my můžeme sedět v přírodě, ale přemýšlet o úplně jiných věcech, takže nejsme přítomní. Takže naučit se, jak říká, v tomhle je tak důležitá meditace, protože meditace je ten prostor, kdy se začínáme uvědomovat, co dělá naše vědomí. A lidi mi říkají, že jo, já si sednu a začnu přemýšlet. Já říkám, ne, ty jsi přemýšlela nebo přemýšlela celou dobu, ty si to jenom uvědomuješ. A proto my tvoříme, že učíme ty nástroje v centru pro lidi. OK, když mi uteče mysl, když mi uteče energie, kde jsem, jak se můžu vrátit, že jo, k tomu jsou ty nástroje. Takže být přítomní, být tady, vracet se sem a já bych řekla, vrací se to zpátky k těm lidským hodnotám. Naše vztahy, že jo, o tom je velice ženská energie, ženské učení, jak se vztahujeme k ostatním, jak se chováme k ostatním, že matriarchát byl o kolektivu, matriarchát nikdy nebyl o egu. Takže je to o těchto věcech, prostě jak se chováme k ostatním, jakou energii přinášíme do svých vztahů, jakou energii přinášíme do světa, když opustíme dům. A já bych řekla, taky jedna z uvědomění, která začne přicházet přirozeně, čím více probouzíme, je, jaký je můj imprint na planetu. Co kupuju, Mhm. kolik dělám odpadů, tady tyhle základní věci. Jakoby najednou to vědomí je menší, že my jsme tak programovaní jenom do toho já. Já, co se hodí mně. A potom začne vznikat, my počkáme, my tady žijeme všichni pohromadě a jo, jak můžu, já mám hrozně ráda definici hranic, kterou jsem nedávno slyšela, že hranice je místo, kde můžu milovat sebe i tebe zároveň. A já to Mhm. miluju. Je, Krásný. takže i to, OK, jak můžu se postarat o sebe, že jo, samozřejmě sebeláska, ale jedna věc, co vznikne, čím více milujeme, že se začneme zajímat přirozeně víc o ostatní. To se prostě přirozeně stane s opravdovou sebeláskou. Mhm. Že poznáme sami sebe, poznáme ta místa, které nás bojí, kde se bojíme a s tím začne vznikat a všechny ty ostatní místa, s tím vznikne opravdový soucit, že najednou nejsme v tolik soupeření se světem kolem sebe, ale učíme se být v žít s ním souladu a ultimátně jediné, koho můžeme změnit, jsme my.
Takže každý, kdo bere odpovědnost za sebe, pomáhá celému lidstvu, za seberegulaci, za svůj nervový systém, za svoje štěstí, za svoje naplnění, za svůj odpočinek. Tohle jsou věci, za které čím víc bereme odpovědnost, tak jsme lepší pro celý kolektiv. Hmm. Yeah. Hmm. Takže podpořit to tady těmahle věcma, meditace, a starat se opravdu o svoje naplnění. Já tomu někdy říkám naplnit svou nádrž, protože když naše nádrž je prázdná, tak přijde doba, kdy začneme si to vylívat na ostatní. Protože někde v nás, jo, my potřebujeme víc třeba odpočinku nebo víc něčeho, nějakého možná času pro sebe nebo tady těchto věcí. Takže dopřát si to být sami se sebou, že já bych říkala, to je další věc, nejen v dnešní společnosti, ale my jsme obecně naučeni utíkat od svých pocitů a utíkat od věcí, které jsou nepohodlné. Takže co je důležité v téhle době je trávit čas se sebou, být s těma nepohodlnýma věcma, cítit je, procesovat, najít si různé druhy nástrojů na podporu a od spirituálních přes fyzické, mentální, emocionální a, a podívat se do nitra, poznat sebe. Hmm. Tím nejvíc podpoříme tady tohle. Ultimátně o tom je jin, že jo? Jin je tady tohle, jin je v nás a jin je o co se můžeme opřít a co je pod námi, naše kořeny a bytí. Bytí je jin. Hmm. Mhm. Yeah. A to máme všichni, Hmm. muži i ženy, jo? Yin a yang samozřejmě, yeah. Hmm. To právě hodně vidím, jak lidi jsou v tom dělání, taky hodně jangová energie. Pořád potřebují nějakou aktivitu, pořád. Mhm. Z jedné do druhé v Yeah, podstatě rozhodně. přecházejí. Yeah. Hmm. A to je, já sleduji jednu tady doktorku, ona je indiánka a ona mluví o spirituálním welfare a právě mluví o tom, jak vlastně ta společnost glorifikuje a programuje lidi do neustálého dělání, čímž je vlastně Hmm. odpojuje od sebe Hmm. a od bytí. A je to tak, že pořád Hmm. něco děláme, pořád, jedna věc za druhá, takže žijeme hrozně direktivně, budeme žít hodně v budoucnosti, že jo, je ta další věc, další plán. A ty možná můžeš sdílet, co jsi jednou se mnou sdílela, jak ses naučila zastavovat a co všechno začalo se vyplavovat, když se začala zpomalovat. No, to se děje pořád Aha, průběžně, aha. ale bylo to velký, když jsem si uvědomila, že vlastně to utíkání do té aktivity dělám v podstatě z bolesti, z velkého traumatu Mhm, a jako je to prostě dost těžký se zastavovat a jako doslova vytáhnout se z toho, z těch aktivit a sednout si, i mhm, když tamhle to není a tamhle to. A prostě ten člověk fakt je tak rozjetý, jak mu ta trojka pořád jede. mhm, A já jsem tak byla naučená ze svého dětství, Já taky. od miminka, no. Taky no. Tak, že pak to bylo, ale jako bylo to sice velký, ale bylo to hrozně příjemný, to zastavit se, sednout si na zadek, protože konečně začalo se to jako uvolňovat, začal vznikat prostor, bylo to vlastně všechno hrozně úlevný a přínosný Mhm, pro mě, když jsem se začala zastavovat a yeah. dneska prostě mě ta aktivita, kterou dělám, do toho dělání už jakoby ani nevytrhne, Mhm. že zůstávám pořád spojená Bytí, s, bytí mi, když děláš, to je ono, no. Aha, yeah. no, a s tím jiném a u toho můžu kolečka vyvážet, teďka třeba vyvážím ten štěrk a vozím ty kolečka. Já mám tam takovou už ohromnou hromadu navoženou Yeah. a prostě dělám si to fakt v klidu. Úplně Mhm, yeah. mě Yeah. to nevykopne, no, do toho, co jsem Mhm, znala, takový to úplně. yeah. Yeah. To je Že, takový až stres s tím spojený, yeah. tlak, napětí, všechno je to tam taky jako zaseklý. Mhm. Je. A je tam hodně toho musím, toho úsilí. A ta No. trojka, jak je spojená s tou myslí, tak já bych řekla, my můžeme dělat, ale vlastně jenom furt přemýšlíme. Že stejně Mhm. nejsme přítomní s tím, co vlastně děláme. Že jsme tak jak jako někde a jenom tak jedeme na toho autopilota. A to, o Mhm. čem mluvíš, když začneme být přítomní, když začneme být zakoření v bytí, i když děláme, tak je v tom proud. Není tam to Mhm. úsilí, není tam to ten stres, ale najednou prostě já pluju tady s touhle činností, já jsem tady. Mhm. Já bych říkala, že to je, mhm, A dokážu si udělat i mezi jako spoustu pauz mezi tím,
takže nejsem pak unavená, nejsem zedřená na konci dne, Mhm. cítí se to, ta aktivita jakoby v těle pak i dobře. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah, No. cool. Uh-huh. Mm, Yeah. A tohle je něco, co mě i pomohlo v tom vlastně bojový umění, protože když jdeme do mysli, tak ta intenzita, se kterou trénujeme, ta mysl začne říkat, to nedám, já jsem unavený nebo unavená. A tam vlastně se učíme dělat ty transity, aniž bychom šli do mhm, mysli. A tam člověk zjistí, že tělo, a já už jsem zjistila předtím, ale ty bojová umění to opravdu podpořily, jakou inteligenci má naše tělo. mhm, Naše tělo se hýbe ve mhm, své vlastní inteligenci. Naše mysl nepotřebuje říct tělu, aby udělalo tohle nebo tohle. Že když se dostaneme do toho místa bytí, tak naše tělo opravdu pluje a podporuje. Já se od svého těla učím každý den. Někdy já si myslím, že mám něco udělat a moje tělo najednou ne. A já povím, ok, tak jsme tady. A tohle funguje a tohle je v proudu. A možná to, co jsem si myslela, že mám dělat, odložím na zítra, na pozítřek a pak se třeba probudím, řeknu, jo, teď to udělám, protože teď je ten čas a nemusím to tlačit. mhm, A mhm, samozřejmě, jak říkáš, že to každodenní praxe, jsou to věci, které se učíme, protože nás nikdo nenaučil. mhm, To je něco, co začneme odkrývat, začneme se poznávat se sebou, že jo, tak najednou, já můžu být a já jsem dostatečná a nepotřebuji nikomu nic dokazovat. mhm, A to je ten druh svobody, já bych řekla, který většina z nás hledá. Pro mě to bylo, co jsem hledala celý život. Být dostatečná. Necítit se, že někde jsem nedostatečná, musím něco dokazovat. Um, a to je mhm, prostor bytí, ve kterém opravdu můžeme začít tvořit. Mhm. mhm. Jo. Děkuju. Ehm, Co se děje v těle ženy po přechodu s její ženskou kreativní energií? Jestli bys Mhm. mohla Je. o tomhle něco říct. Já určitě. Takže, a já to teďka výborně, že já už učím tyhle 3 roky, ale teďka já jsem sama v perimenopauze, takže to zažívám, opravdu vidím, jak ta práce ženská Ah, benefituje. Je. Takže vlastně čím to začíná, je ta perimenopauza, že když se začíná měnit ten cyklus a začíná se zpomalovat to krvácení a tak dál. A potom, když dojdeme do menopauzy, tak vlastně tam to krvácení přestane. A co se začne dít už v menopauze je, že ženská kreativní energie je ta energie, která vytvoří to fyzické dítě. A, takže když ještě jsme v produktivním věku, že jo, nebo že nechcou děti, tak hodně z té energie jde do těch hormonů a do té reprodukce a do tady těchto věcí. Co se začne dít v perimenopauze, je, že ta energie v určitém věku, nebo když nechceme děti, tak se to může stát i dřív, tak ta energie se začne odpojovat a začne jít z těch spodních čaker, začne jít nahoru, že ta kundalíny začne stoupat a není tolik investovaná do toho reproduktivního systému, ale začne jít do horních čaker. Takže pro ženu po menopauze je opravdu, pokud žena na sobě pracuje, tak to je doba její největší síly, absolutního spirituálního probuzení. Protože ta energie, která byla investovaná do reprodukce, je teď v horních čakrách, takže všechna tahle energie jde nahoru a vlastně žena to využívá pro sebe a je to daleko víc o spojení s univerzem a to otevření se a není to tolik o tom, mám jakýho nejsilnějšího partnera mám najít, nebo můžu s tímhle chlapem mít děti, pokud je to něco, co ta žena chtěla, jo. A my samozřejmě chceme mít ty nejsilnější partnery, ale řekla bych, že potom vlastně, jak procházíme tou perimenopauzou a menopauzou, tohle je taky doba, kdy začínáme poznávat daleko víc sami sebe. Zvlášť pokud žena měla možnost být nějakou dobu sama a opravdu poznat, kdo byla, tak začínáme vít kdo jsme, takže i když se díváme na partnery, jak se na ně díváme z jiného místa, protože my vlastníme svou moc. A já neříkám, že je to každá žena, že jo, protože je tolik energie investované do toho, aby ženy byly invalidované tady tímhle obdobím. Jo, teď už nemůžeš mít děti, tak nemáš žádnou teďka kvalitu pro společnost, ale to je obrovská blbost, to je součást patriarchální kontroly. Já. Takže pokud pracujete s tou kundalíny, že jo, a tady zase doporučuji, ta ženská práce je neuvěřitelná, tak co se stane, tak je to velice validující zkušenost procházet menopauzou protože najednou víme, že ty hot flashes, to horko, to je všechno kundalíny. A ta kundalíny se odpojuje a začíná jít víc nahoru, takže tu energii opravdu můžu využívat spirituálně.
A proto je investované tolik energie do té propagace, že je to něco, čeho se máme bát, že je to hrozný, a že já nevím, co se stane. To je velice vědomá propaganda. Mhm. Já. Aby jsme náhodou neměli moc síly. A je náhodou, že neměla dost síly, přesně tak. Je. A já říkám spoustu zajímavých hereček nebo lidí, žen, který já sleduju, spisovatelek a já nevím co, těm je teďka přes 50 i víc a kvetou jako blázen. A to byly opravdu ženy, které mluvily o tom, že se tím nechcou nechat naprogramovat, postarali se o svoje tělo, podpořili se. Říká jedna věc, které já si všímám v té perimenopauze, že potřebuji daleko víc spánku. Já spím spoustu hodin denně a alkohol mi přestal sedět. Mhm. Takže nepiju vůbec, ale prostě taky. A oni říkají, že se nám mění estrogen vlastně po určité době, takže ženy po 40 alkohol nedokáží tolik strávit a je to právě kvůli těm změnám v těle. A takže jsou, Počkej, estrogen? já myslím, že to estrogen jsem slyšela. Co mi bylo řečeno, že je to Aha, že to souvisí s hladinou estrogenu, proč přestáváme tolerovat alkohol po 40. aha. Ne, že by to každá žena poslouchala. A určitě ne každá žena je stejná. A mně bylo řečeno, že to souvisí s hladinou estrogenu. Já. Mhm. Takže po 40 jakoby nějakým způsobem pro nás je těžší trávit alkohol. Mhm. Znamená, že nemůžeme pít, ale jen je. Takže já bych řekla zase, když posloucháme svoje tělo, když si dovolíme žít v tom rytmu, který je víc v souladu s ženským tělem a ne s tou společností, která je velice patriarchální, aby byla vytvořená muži pro muže. Takže já bych řekla, co je taky důležitý pro ženy, je najít dostatečnou sílu, aby se vytvořili ten život pro sebe, který je bude podporovat v tom přechodu. A my tomu říkáme Mhm. přechod, je to přechod z toho být žena v určité formě do jiného a není na tom nic špatného. A já bych Mhm. říkala, zvlášť v dnešní době, že jo, nám je oběma přes 40 a oni říkají, že 40 je nových 60. A já to vidím, já mám spoustu přátel, kterým je 60, 65, žijou absolutně plný život, vypadají výborně, cvičí, starají se o svoje těla, chodí ven. A, Mhm. takže hodně z toho je ten programming v hlavě, už jsme starí, nebo jak máme vypadat v určitým věku a to je všechno, co potřebují ženy čistit a opravdu si dát svobodu žít ten život. My jsme nikdy nebyli víc svobodné, než jsme teď. A přitom většina žen žije život, jak kdyby jsme byli v 18. nebo 19. století. Mhm. A to je Mhm. jeden důvod, proč učíme sem tak vážně jako téhle práce, protože to není, jak musíte žít svoje životy. Mhm. Opravdu je to na nás, ale musíte si vzít tu moc a to vyžaduje odvahu. Jít po svojí cestě, jak ty víš, vyžaduje odvahu. A když si tak nějak Rozhodně. myslíš, že jim to přijde naservírovaný a já říkám, ne, to je to každodenní volba. Každodenní volba. Ale je to absolutně možné, já to žiju a můžu všem říct, že je to absolutně možné, ale vyžaduje to odvahu. A musíte si jít za tím, co chcete a po čem toužíte a kam vás vede vaše vyšší já. Mhm. To znamená opustit jistoty. A já bych řekla, to je jeden z největších strachů pro všechny lidi, je opustit to, co znají. A opravdová spirituální cesta po vás bude chtít, abyste pustili, co znáte. Takže Mhm. tady často může být třeba naležet na strach ze změny. Jo, já bych řekla, že to jsou Mhm. velice Pokud jdete po opravdové spirituální cestě změny, tak tam bude strach ze změny, protože Mhm. se změníte. Ten je Já. prostě klasický, ten je úplně všude, za vším a Takže je to všude ho najdu. pravost. Já. Jo. No já už se moc těším, až vyjde čas v tom harmonogramu na ty ženský workshopy, na tu smyslnou jin Já a že taky. začneš to učit tady v Čechách. Doufám, že už po tím meditačním kurzu jarním se tam vytvoří nějaký prostor v tom tvým nabitém programu a bude se to moc tady rozjet. Já už mám na seznamu asi 9, 10 žen, To je zájemkyň. skvělý, OK. No, no, Já ještě takže. předtím budu rozjíždět roční masterclassu tady zase v Americe pro pokročilé jasnovidné ženy. Mhm. To už bude druhá. A to jsou ženy, které absolvovaly jasnovidný program, že tam jdeme opravdu do hloubky, rok jdeme do hloubky deprogramování a vlastnění ženského těla, energie a kreativity a čištění a tady těchto věcí. Takže potom, až se mi to podaří rozjet tady, tak vidím, že ten smysl nejin může začít Mhm. v Čechách. No tak Mhm. hrozně provázaný. Jo, jo. A všechno má svůj čas, A takže. všechno má svůj čas. Ah.
nic nejde natlačit někam. Je to, já jsem to Nejde. zkusila, ale já nefungovala. No, Takže jsem se nefunguje to. naučila jít s autem. Už ne to tlačit. Ale pro mě to bylo těžké se to naučit netlačit. My to máme hodně kulturně, že jo. My jsme velice Mhm. kulturní lidi a prostě jsme se naučili tlačit, protože tam nebyla svoboda růst díky všem našim historickým podmínkám. Takže jsme se naučili tlačit a přežívat a víc z toho nějakou dobu trvá, je. Děkuju. Mhm. A chtělo by se ti říct něco o mimozemských energiích? Je tady to čím dál častější téma, všude se to tak jako vyvětrává, je už jasné, že tady s námi jsou. Mhm. A bavili jsme se i o tom, že možná na to výhledově plánuješ udělat nějakou workshop nebo nějakou práci na tohle téma, tak mě to hodně zajímá. Mhm. Vím, že máme i spolužáky v programu, kteří jsou na mimozemské energie specialisti a dokážou už nejenom je dobře vidět v prostoru lidí, ale už je i jako nějak rozlišují. Yeah. Takže je to taky takové téma, s kterým se hodně potkáváme i ve čteních a Yeah. u lidí nebo v našich prostorech prostě jsou. A tak Mhm. jestli můžeš něco o tom říct. Yeah. Tak my v programu, nebo já v programu učím, v pokročilém programu učíme o něco, čemu říkáme psychotických bytostech, včetně mimozemských, které tady už byly dlouho, které vlastně pomohly vytvořit všechnu tu kontrolu na Zemi a patriarchát. Patriarchát velice souvisí tady s těma mimozemskými bytostma. A takže že to je jedna z věcí, co tam učím, je o těch bytostech, které kontrolují naše prostory a naši svobodnou vůli a manipulují. A my se je učíme rozpoznat, čistit, mazat. A tady tyhle různé druhy mimozemských bytostí, to už docela dlouho se na planetě začalo usazovat, ale teď je tady víc a víc těch energií. A tady ne každá energie je tady, aby pomohla, ale hodně tady z těchto energií, které vidíme, které jako lidi asimilujeme, pokud jsme s nimi v dohodě, tak nám vlastně pomáhají zvýšit vibraci, učí nás o hodně věcech. A já jsem četla velice zajímavou knížku, já nevím, jestli byla přeložená do češtiny, a už byla před mnoha lety, byla napsaná, ale vlastně mluví úplně o všem, co se děje teďka na planetě. A bylo to z Plejad, jaká paní to se skládala, a jmenuje se to Earth Living Library, země živá knihovna. A vlastně tam mluví o tom, jak je země velice speciální a jak lidské bytosti my jsme velice speciální a vlastně všechno je naživu, že jo. A my se můžeme probudit a skrze stébl trávy začít získávat informace o historii celé planety a těch planet, které tady byly předtím, že jo, a různých dimenzích. A takže jenom, aby to možná zjednodušilo, to je obrovský téma, ale abych to zjednodušila, tak my asimilujeme ty mimozemské vibrace, naše DNA se mění a je to zase proto, aby jsme zvýšili naše vědomí. A aby jsme zvýšili naše vědomí a mohli se o tu planetu starat, proto jsme semka přišli. My jsme tady, aby jsme se o ní starali a pokud jste teď na Zemi a díváte se na tenhle rozhovor, jak jste jeden z těch lidí, kteří tady jsou, aby pomohli tu planetu převibrovat do nové dimenze. Yeah. Hm. Já Takže by se myslím, dalo říct, Mhm. že jsou to podporující energie. Každý se musí podívat, takže některý jsou podporující, některý jsou nepodporující. Já bych řekla, dobrá energie, se kterou pracovat, pokud nejste jasnovici, pokud nevíte, jak se podívat na vibrace, tak opravdu jenom postulovat, že chcete spolupracovat a komunikovat jenom s těmi vibracemi, které podporují vás ve vašem růstu a tuhle planetu, evoluci téhle planety pro vaše nejvyšší dobro a nejvyšší dobro téhle planety. Já jsem Mhm. žádný přímý kontakt neměla, ale znám mnoho lidí jasnoviců, kteří měli přímý kontakty před nějakou dobou. Um, a já nevím, jak je to v Čechách, ale v Americe už to penetruje úplně všechno, že jo. Během covidu už vláda přiznala, že UFO je skutečný a že mají všechny možný základny. A Mhm. na internetu, když se vyděláte na Instagram, to je furt jedna za druhým, všechny možné věci, co lidi vidí, točí a dávají to na internet.
A já sleduji jednoho zajímavého channelera, on channeluje bytost, která se jmenuje Basham. Takže jednoho channelera, kterýho sleduju, a on channeluje bytost, která se jmenuje Basham a už ji channeluje spoustu let. A je to opravdu čistý kanál. A tak oni mluví už docela dlouho o těch preparacích, co se dějí na Zemi a mluví o tom, že 25 až 30 nebo 33 se všechno bude akcelerovat a mluví o přímém kontaktu. Mhm. Takže já bych říkala, že to bude velice zajímavý, jakože my se posunujeme, ale kde se děje ta největší separace, kterou já vidím a vlastně všichni spirituální učitelé je jedno z jaké, odkud pocházejí, tak že se děje jako separace vědomí. Mhm. Že ta separace je o vědomí. O tom, kteří lidi jsou ochotní udělat tu vnitřní práci, pustit tu starou bolest, pracovat na svých kořenech, být víc tady a nebýt zapojení do toho Matrixu a těch systémů kontroly. Um, takže tady je velice zajímavý, jaké energie, že my už máme internet, jo, teďka máme umělou inteligenci. To jsou všechno, že jo, mimozemský vibrace a spousta Mhm. technologií, kterými používáme už roky, vždycky přišly tady z těchto různých zdrojů. Takže je zajímavý jakoby se dívat na to, jak to bude vypadat a protože já nevím, já se jenom dívám na ty energie a právě sleduju Bašama, protože oni o tom mluví velice dlouho, a dívám se na ty energie, o kterých mluví. A oni vlastně mluví o zrcadlové realitě, kdy se ty dimenze začínají rozpojovat, to znamená lidi, kteří zvýšili svou vibraci a pustili tady ty kontroly, tak jakoby žijí v zrcadlové realitě, kde můžeme vidět, co se děje ostatním, ale už nás to neovlivňuje. Mhm. Což já už na nějaké úrovni zažívám, že možná ty taky jako, jsou určitý věci, které, oni se dějou, ale mě to neovlivňuje, když je vidím, protože energeticky si nevybírám, už nejsem v souhlasu s Mhm. touhle realitou. To znamená, že ji ignoruju. A takže a potom lidi prostě vytváří reality, čemu věří, to si vytvoří. A to už se děje, to se dělo vždycky, ale teď je to nekompromisní. Velice Mhm. nekompromisní. Co si říkáte v hlavě, to si tvoříte. Tak to prostě je. Mhm. Mhm. My opravdu tvoříme svou realitu. Takže je to o tom neustále se vracet do toho přítomného okamžiku, když věci nefungují, čemu věřím, co jsou moje obrázky, přes co proudím svou energii a tvořím svou realitu. Takže já bych řekla, příštích 5-10 let nebude nic důležitějšího než osobní práce na sobě. Mhm. Si opravdu pracovat na sobě, odkrýt všechny ty věci, překrýt ty kameny, vytáhnout všechny ty kostlivce ze skříní. A taky odkud pocházíme, že jo, jako co si neseme z té země, kde jsme se narodili, ať tam žijeme nebo nežijeme, co jsou přesvědčení, které nám dali naši rodiče a tak dále. A vyčistit všechny tyhle věci, takže potom se můžeme opravdu být ve svém vědomí. A Mhm. tady se to zase vrací k tomu, že nikdo nejsme ze země, my jsme všichni kosmické bytosti, které se inkarnují na zem, do těchto fyzických těl. A můžeme Mhm. být něco jako, čemu můžeme říct zemská duše, to znamená, že si vybíráme se vracet na zem, učit se tady pomáhat, inkarnovat se a tak dále. A pak jsou lidi, kteří se třeba duše, který se narodí jednou, dvakrát, mají zemskou zkušenost. Takže na zemi Mhm. může být mladší duše, ale nejsou mladá duše. Kdybychom se dívali Mhm. na to tady z tohohle místa. Um, takže tady se to vrací k tomu, že nikdo nejsme ze země. Všichni máme svoje kosmické kořeny, všichni Mhm. máme, odkud pocházíme a ty dary, které semka přinášíme. A tohle je doba, kdy se do nich všichni probouzíme. Takže jedna věc, kterou taky vidím, že budeme mít afinitu s tím, odkud pocházíme. Takže Mhm. ty vibrace, které přicházejí, my si můžeme vybrat, tady jsem v afinitě s tím, protože tady jsou vlastně součást mých kosmických kořenů. Takže Mhm. podle toho budeme pracovat s různými vibracemi. A zase energeticky já vidím prostě, co benefituje, co opravdu benefituje tomuhle transitu, co benefituje nám všem. Mhm. Mhm. A pak samozřejmě jako vždycky, kde je hodně moci, tam je hodně kontroly. Takže zase je to stejně jako s umělou inteligencí. S tou inteligencí, ona není umělá, s tou inteligencí není problém, ale lidi, co se ji snaží manipulovat. Mhm. Takže tady se to zase vrací k tomu a
Proto já tak miluji jasnovidnou práci, protože se můžeme podívat, co je kontrolní energie, co je pravda, co je lež, co je manipulace a pak si vybrat. Když lidi nemají tohle, Mhm. tak se mu jenom spolíhají na to obrovské, my jsme zavalovaní konstantně obrovským množstvím informací. A když si, jak víš, neumíme protřídit, Mhm. já, a to bude víc a víc a víc. Já. Mhm. Jo, tohle mě na té práci hrozně baví, podívat se prostě na ty energie, no, tak tohle ne Já. úplně to, Já. jo, to Nebo je to může fakt být, velký. tohle je v souladu se mnou, ale Mhm. nemusí to být v souladu s tebou a to je OK, že vlastně se díváme i na svou pravdu. Ano. Protože každý tu jsme, aby jsme asimilovali něco, my jsme všichni unikátní. Mhm. Já, že to není dogma. Je to o tom, že otevřený třetí oko je podívat se na to, co funguje pro mě, co je v afinitě pro mě. A to může být pro nějakou dobu, ale vždycky se na to díváme v přítomném okamžiku. Něco mohlo být v Mhm. afinitě a najednou zjistíme, že už to není. A to je tohle v afinitě. A ta ochota, zase změna. OK, já Mhm. budu důvěřovat svému vedení, já budu důvěřovat svojí pravdě a půjdu tam. I když nevím, Mhm. já. Jak je to třeba po smrti s našimi spirituálními nebo duchovními schopnostmi? Je Hmm. třeba možný, že nějak jako zesílí ještě, Hmm. když už jsme jako spirit bez těla, nebo dokázala bys k tomuhle něco říct? Tak tady jedna věc, kterou pochopit je, že naše těla nám dávají zkušenosti, které nemůžeme mít jenom jako spirit a zároveň tam jsou určité limity. Já, Mhm. já pořád exploruju dál a dál, co jsou limity, které do nás byly naprogramované, jaké limity můžeme změnit, ohnout. Trošku jak Matrixu, protože ono to tak je, ale pak jsou určité věci jako gravitace, čas, které jsou spojené s tělem. A takže je to zajímavá otázka. Já jedna věc, kterou vidím, že já pracuji s lidma, nebo pracovala jsem hodně s lidmi, kteří umírali, převedla jsem spoustu duší na druhou stranu. Um, já tam vidím větší jistotu, větší lásku, větší štěstí, větší uvědomění, větší propojení, ale zároveň jsou věci, které nemůžeme zažívat, které jsou spojené jenom s tělem. A jedna z toho je cítit. Cítit. Mhm. A to je něco, čeho se většina lidí vyhýbá, proto žijí jako roboti. A já pak slyším věci jako, já tady nechci být, to je moje poslední inkarnace. Přitom ty lidi jsou úplně mimo, nejsou tady. Říkám, já, ty ještě vůbec nevíš, co je to být tady a chceš odsaď odejít? Takže jakoby tady je ta misinterpretace vlastně toho, co to je být naživu, co to je být člověk. A součástí toho je cítit všechno. Že pak teprve začnete rozumět tomu, proč vlastně ty těla máme. Já. A když začneme opravdu, já poslední několik let, ale hlavně poslední rok, co jsem se začala učit, je, že můžu úplně stejně cítit obrovskou bolest a obrovský strach, jako obrovskou extázi nebo obrovskou radost. Protože všechno to má svoje místo a všechno je to medicína. Mhm. Takže nevybírat si, já někdy slyším lidi, že jo, pozitivní, negativní. To je rozdělení dualistické. Neexistuje pozitivní nebo negativní emoce, neexistuje pozitivní nebo negativní zážitek nebo zkušenost. Naše mysl tomu dodá hodnotu a řekne, tohle bylo pozitivní, tohle bylo negativní, tohle už nechci, nebo co si o tom budou jiní lidi myslet. Takže to jsou přesně ty energie, které čistíme a potom ty emoce jsou proud, který nám dává zkušenost. Yeah. Mhm. A je možné teda nějak říct, co se pak děje s těma zkušenostma, s těma duchovníma získanýma schopnostma potom, až to tělo nemáme? Hm. Já, jdeme říct, co já vím, a protože, že jo, dokud máme fyzické tělo, nemůžeme jít nad určitou vrstvu z astrálu. To je Jo, prostě jo. dohoda, že jo, takže já jenom můžu vědět, vím, co v tomhle životě a v tom, co jsem přečetla v sobě a v jiných lidech a co si pamatuju z minulých životů, tak my, když opustíme tělo, tak vlastně procházíme to, co jsme nedokázali zpracovat v těle, tak my vlastně procházíme těma zkušenostmi, že jo, a učíme se. Jedna věc, kterou jsem viděla, slyšela a sama jsem se na ní nacítila, rezonovala se mnou, byla, že budeme taky cítit věci ostatních lidí.
aby Mhm. se naučili tu zkušenost, že jo. Že to je ta možnost čistit tu karmu a pak si vlastně vzít tu energii na druhou stranu. A já sama, Mhm. já nemůžu říct, co je na té druhé straně teď, za kterou nevidím. Mhm. Já. Ale až umřu, a pokud Já. ty budeš nežiju, jak za tebou přijdu. Protože byli lidi, co přišli a vzali mě, jo. Že když máte někoho, Ano. komu pomůžete přejít, že jak tě můžou vzít trochu dál, ale já bych říkala, já to dokážu vidět, dokážu to vnímat, dokonce to i cítím ve svém těle, tu masivní expanzi, ale je těžký pojmenovat, protože to už je zkušenost, Mhm. která je bez těla. Mhm. Tuhle chvíli, možná se mě zeptáš za rok a já ti úplně pojmenuju, co se děje po smrti, ale v tuhle chvíli to je to, ale je to expanze. Tohle můžeme vnímat, když spíme, já to vnímám, když jsem na astrále a spím, je to masivní expanze, Mhm. není tam žádný limit, neexistuje tam bolest, je tam plné vědomí. Je tam velká hravost, je to obrovská expanze a pro mě právě někdy se vracím z toho astra, vracím se do těla, tak první, co je, tělo, ok, je to fakt jak ten avatar. A teď, a teď mě, a tady něco a tady a někdy ty rána jsou fajn a vezmu si to expanze a někdy, bojím mě žádat, musím jít čůrat. A najednou je tam ten limit toho fyzického těla, že jo. Ale jakmile si do něho sesadneme a začneme v něm fungovat, můžeme otevřít oči, šáhnout si na věci, mluvit s ostatními, cítit věci, tak je to, proto tady jsem. A u ty páně jedna věc, která já v tuhle chvíli musím říct věřím, že ji ještě úplně nezažívám, je, že tuhle expanzi můžeme mít plně v těle. Mhm. Každý den. Já. Mhm. Mhm. To taky rozhodně věřím. Tak na tom tady pracujeme, že my čistíme energii, aby jsme mohli mít tady tuhle expanzi. Já. A jsou chvíle, kdy ji zažívám. Rozhodně. Já. Rozhodně. Já. Mhm. Já. Já někdy říkám I arrived, teď jsem přistála, jsem tady. Že když je člověk plně a zažívá tu expanzi, jak víš, že jsi tady, tohle je ono. Proto tady jsme. Mhm. A pak nás něco zase odvede, a nebo něčemu začneme rezistovat a naše mysl si dělá příběhy a vykopne nás to od tam, a pak se zase můžeme vrátit. Že já bych řekla, že to není o tom tolik, pro lidi hodně je ten obrázek osvícení je, tak já jsem teďka tady a takhle to furt je. A, takže když to tak furt není, tak si myslí, že něco je špatně. Ale ultimátně já bych řekla, že je to velice ebb and flow. A čím méně jsme v rezistenci k tomu, když nás něco vykopne, tím rychleji se vrátíme do přítomného okamžiku. Takže Mhm. dovolujeme té řece vědomí, aby námi plynula a už ji nekontrolujeme tolik. A to je něco, co můžu říct rozhodně 100%. Já. Mhm. Mhm. Děkuju. Mhm. Ještě bych se chtěla zeptat, jak na úplně teď z jiného soudku, jak se projevuje, nebo i jak třeba rozpoznat závislost ve vztahu Mhm. a co to dělá vlastně s energií v našem těle. Já. Protože vidím hodně kolem sebe Mhm. závislostních vztahů. Já. Já sama ještě pořád se tím prokousávám, je to široký téma pro mě, takže je to i dost široká otázka, jsem si toho vědomá, ale třeba jestli můžeš to nějak nakousnout. Já. Já bych řekla, ono je důležité si uvědomit, že všichni jsme programovaní do spoluzávislosti od malička. Jo, vidíme to u našich rodičů, a ve světě kolem sebe, ve filmech, v knížkách, prostě všude je to té codependency toho, já bez tebe nemůžu žít, vůbec ta idea toho, ty mě doplníš, je. Takže Mhm. to je jedna z těch věcí a potom pokud nám ten druhý, a tohle je těžký, jo, já na tom sama pracuji, já momentálně nejsem ve vztahu, ale taky to vztahy byly vždycky velká výzva pro mě, protože jsou naše největší zrcadlo, že jo? Že všechno, čemu se vyhýbá, se nám ukáže ve vztahu. Um, ta idea toho, že je něco venku, co nás doplní. Takže jo, nebo když někdo říká moje lepší polovička a tedy tyhle věci. A takže když nám ten člověk venku nedá něco, tak vlastně my nevíme, že tohle je něco na mě, abych já šel dovnitř, nebo šla dovnitř a začala s tím pracovat a co se tady děje a na to jsou potřeba dva lidi. Takže to je další věc, kterou vidím, je, že jenom jeden člověk, a většinou je to žena, na sebe pracuje v tom vztahu Mhm. a druhý člověk ne. A myslí si, čím víc na sebe budu pracovat, tak se potkám s tím člověkem. Jenže bohužel, co se stane, čím víc na sebe pracuje, tak se budete víc a víc vibračně oddalovat, pokud ten druhý člověk na sobě nepracuje.
Mhm. A takže to je další věc, je, že musí být dva lidi. Na vztah Mhm. musí být dva přítomní lidi, že to je jenom jeden, to nefunguje, to nebude fungovat. Tady by se projevila kodependence způsobem, že jeden člověk na sebe pracuje, vidí toho druhého se oddalovat, ale furt drží. Nechcou Mhm. pustit, to je kodependence. A kde v těch zdravých vztazích, včetně přátelství, jo, zdravá přátelství je, kdy to pouštíme. To nezáleží, že nám na tom člověku nezáleží, ale pokud my žijeme ve své pravdě Mhm. a opravdu jsme ochotní mluvit o konfliktu, pracovat na sobě, dělat tyhle věci a ten vztah prostě nerezonuje dlouhodobě a není tam ochota komunikovat, není tam, tak jakoby, co tady děláme? Tam je ta kodependence, tam je ten strach, co se stane, když budu sám nebo sama. Takže my se držíme toho vztahu ze strachu. To je Mhm. kodependence. Kodependence není v lásce, a je ve strachu. Mhm. Já. A zdravé vztahy jsou v lásce. A není to lehké, zase je to něco, na čem pracujeme každý den. Já jsem já pořád se učím mít zdravé vztahy, které jsou založené na bezpečí. Takže Mhm. když se něco stane, když je konflikt, tak víme, že se vrátíme, že to chceme vyčistit, ale je to, aby jsme obě, já v tuhle chvíli třeba nemám romantický vztah, ale mám velice dobrou kamarádku. A jedna věc, o které jsme mluvili, byla, jak můžeme být obě ve své pravdě. Takže já bych řekla, ve zdravých vztazích můžou být všichni ve své pravdě. V Mhm. kodependentních vztazích jeden nebo oba lidi nežijí ve své pravdě. A dělají věci, aby udrželi ten vztah. Často je to pro lidi kolem, co si lidi budou myslet, ze strachu, já to sama nedám, nebo sám to nedám. A tady tyhle věci. Takže to není v lásce, je to založení na strachu. A opravdu odevzdat se lásce je strašidelný, protože se Mhm. odevzdáváme důvěře. A když nás ten druhý odmítne nebo nám něco nedá, tak budeme zranění. Takže schopnost být zranitelný. A to je Mhm. jedna z věcí, co je často v kodependentních vztazích, tam není zranitelnost, opravdová zranitelnost. Tam bude manipulace, dát nebo dostat, co chceme, nebo já ti to dám, že ty mě jinak opustíš. Já. Takže to jsou spolu závislé vztahy, no. Já. A co takový to, já tě zachráním, já Oh, je, tě to je taky. vyléčím, Děkuji, to je výborné. ukážu ti cestu, A zase si všimla, že je to založené na poradím. úctě a na strachu. Takže ten, kdo chce Mhm. zachránit, tam je taky zranění. Já. Mhm. A já bych říkala, v tomhle je to klasicky, o tom mají hezky mluví, že je ta klasická dynamika toho zachraňování, je rytíř na bílém koni. A to může být muž nebo žena, že jo? A můžeme říct muž, ten, kdo bude mít tu maskulinní energii v tom. A potom žena damsel in distress, dáma v nesnázích. Zachraňte mě. Já jsem bývala dáma v nesnázích, víš co tomu nebo ne? Takže dámy v nesnázích vypadají různě. Ale je to to, že vlastně část nás nechce převzít zodpovědnost za svůj healing a chce, aby nás někdo zachránil. Aha, aha. Je, je. A zároveň ten, kdo chce zachraňovat, že jo, tak tam je taky nějaký strach, protože tam potřebujeme dynamiku. Já musím někoho zachraňovat, to znamená, potřebuji někoho, kdo potřebuje být zachráněný. Ve zdravých vztazích, které jsou král a královna, a zase tohle není jenom o pohlaví, jo, tohle je o tom, jak proudíme energii, že ten, kdo má víc femininní energie, může být z vínu, že jo, a ten, kdo má víc maskulinní, bude víc věnu, ale ultimátně během toho vztahu ono se to přelívá. A tam nikdo nezachraňuje nikoho, Mhm. protože každý bere zodpovědnost za to zachránit Yes. sebe a potom pracujete pro ten vztah a můžete být tým. Mhm. A je to stejně v přátelstvích, v práci, v romantických vztazích. Mhm. Tam převzetí zodpovědnosti za sebe a co můžeme dát sobě a co naopak potřebujeme ve vztahu a naše zodpovědnost je, jak to komunikovat a potom, jestli ten druhý člověk je ochotný nám to dát. Takže je to neustále o těch dvou lidech a já mám jednu kamarádku, která je mýho věku a už je vdaná spoustu let, nějakých 20 let, což v naší věkové kategorii není tak běžný, že jo, lidi se Mhm. rozvádí, opouští. A já jsem se jí na to ptala, ona mi řekla, od chvíle, co jsme se se svým manželem potkali, až doteď, my pravidelně děláme check-in, je tohle Mhm. ještě to, co chceme. Mhm. A 20 let ta odpověď je ano. Ale já bych řekla, že součást toho je i to, že jsou ochotní se zeptat. A já jsem o tomhle slyšela mluvit nějaký psychologi a oni mluví o tom, že lidi se potkají
začnou být ve vztahu a pak se přestanou mluvit, jenom začnou koexistovat. Takže už se vlastně neznají. A lidi, jejich kamarádi nebo blízcí je znají líp než člověk, se kterým žijí každý den. Takže zase ta komunikace, ta Mhm. odvaha, je to ještě to, co chceme, co se tady děje, co můžeme pro sebe udělat, anebo odvaha říct, tenhle vztah už dokončil, co jsme spolu si dohodli a pojďme každý Mhm. hledat svoje štěstí. A zase já vidím, když ty vztahy ukončujeme víc, řekněme, z dospělého místa, pokud oba lidi jsou zdraví, samozřejmě, pokud jeden člověk je nezdravý, to je těžké ukončit zdravě, um, tak tam může opravdu zůstat ta vibrace přátelství nebo aspoň respektu. Mhm. A spousta lidí, který znám tady v Americe, vychovávají děti odděleně, rozvedli se a berou si je týden a říkají, my jsme v životě neměli lepší vztah, my jsme prostě nebyli dobří partneři, ale jsme skvělí rodiče. Jo? Mhm. Takže a ta ochota, wow, tenhle vztah může se transformovat. Já. Mhm. Děkuju. Mhm. A teď mám takovou otázku, na kterou vůbec nevím, jestli lze nějak odpovědět, ale prostě chci ji tady položit. Okay. Co se děje za změnu, když ukončíme nějaký karmický cyklus? Jo, Mhm. my s tím běžně pracujeme. Jak to vlastně vypadá, když nás ty karmický nebo neukončený cykly, jak nás ovlivňují, jak to vypadá? Teď je velký období ukončování těchto těch cyklů, tak jestli i možná třeba trochu zmínit, třeba co my kolem toho děláme za práci, šlo by to třeba nějak zmínit, Yeah, yeah. nebo cokoliv o tom chceš říct. Určitě, je. OK, takže první věc, jenom kterou bych chtěla ráda osvítit, což tady ty víš, že z jasnovidného místa karma je velice jednoduchá. A je to naše energie, kterou jsme někde nechali u někoho nebo na nějakých místech v minulých životech. Nestáhli jsme si ji zpátky, můžeme být s těma lidma nebo místo dohody. A činnostmi, jo, tam jsou ty cykly. A to znamená, karma je o tom, že my chceme prostě zpátky svou energii. Všechno svou energii. takže potom uděláme ty dohody s lidma, že naše rodina budou lidi, se kterými máme nejvíc karmy, naši partneři. Tam proto ty vztahy jsou nejtěžší, protože tam máme nejvíc karmy s těma lidma. My jsme doslova řekli, já si ty lidi pozvu co nejblíž, abych nemohl utéct nebo nemohla utéct od těch energií a pracovat s něma. A pořád se nám daří to dělat, že jo, ale pokud tohle pochopíme, že karma je o výměně energie, my chceme svou energii zpátky, oni chcou svou energii zpátky. Takže co my děláme je, my používáme nástroje, jeden z nástrojů, které používáme na karmu, je, čemu říkáme karmický prstýnek, karma je cyklus. Takže my chceme dokončit ten karmický cyklus. A někdy uštipujeme. Je třeba s blízkýma lidma, nebo s nějak, co jsme velký, co jsme semka přišli vyčistit. A tak budeme uštipovat třeba roky a pak najednou zjistíme, wow, něco se plně změnilo. Pro mě třeba jedna z velkých věcí karmických, co jsem ukončila v tomhle životě, byla, proto jsem se i narodila do bývalého Československa, bylo to úsilí, ta třetí čakra, tlačit věci, ta síla, která je odpojená od spiritu. A trvalo to roky, já ji během tréninku, protože jsem začala učit, a pak když jsem to dokončila, co najednou zjistila, já nemusím nic tlačit. Já jsem v souladu se svým božským načasováním a já můžu důvěřovat tomu proudu života. Takže se kompletně změní. Vy se změníte. Vaše vědomí se změní, jak věci vypadají ve vašem životě se změní. A tak já nevím, máš něco víc specifického, nebo stačí to takhle? Stačí to úplně takhle. OK, yeah. Ani mě k tomu nic dalšího nenapadá. Yeah. A ještě Krás. jedna věc, kterou bych chtěla možná dodat, tak skvělá otázka, je karmický vztahy. Že když Mhm. někoho potkáte a totálně vás smete, to jsou karmické věci. Já, takový to, já bez něho nebo bez mě můžu žít, To o tom mluví Dalaj Lama, což mi se hrozně líbí, že Dalaj Lama mluví o vztahu. Když je tady tahle energie, tak jste kompletně v karmě, to je karma. A to neznamená, že s těma lidma nemůžete mít vztah, ale napřed chcete vyčistit tu karmu a pak se podívat, jestli je to v přítomném okamžiku. Já mám jednu vlastně studentku teďka, která někoho potkala, ona je ve vztahu a byla z něho úplně mimo a až jako do místa, že jsem přemýšlela, jestli by utekla, jako vyčistili jsme tu karmu a ona nám říká, já jsem úplně neutrální. Mhm. Takže tohle je to, co nám taky pomáhá. Já někdy říkám karmě slon v pokoji.
Je to ta třetí energie, na kterou úplně říká, tady něco, jak kdyby tady bylo něco v a může to být pozitivní nebo negativní, může to pomáhat nebo znemožňovat tu komunikaci, ale je to ta energie, kterou vnímáme a úplně si nejsme jistí, co se tady děje. Je to jak kdyby energie mezi námi. A to bývá ta karma. Já. Mhm. Takže, Mhm. takže proto je to čištění karmy. V podstatě čištění karmy my přivádíme energie do přítomného okamžiku. Mhm. To je to, co děláme. Mhm. Já to někdy vnímám i tak, že jakoby něco takového divného, co nesouvisí ani pořádně s tou situací, se jako prosakuje, vyvěrá někde tady a já na to koukám a říkám si to, co to je, takový je to jako divný, taky to nevím moc Je, popsat, je. To jak je to, by to čemu tam říkám ten slon v otačí. pokoji. Tam je Jo, prostě slon v jo, pokoji. Někde je, tady to pod... se mi moc líbí. Co se... je to tak, je. A my to třeba i zažíváme, že jo, když třeba přijdou někdo si přijde pro reading a vy čtete a někdo přijde a okamžitě tě nesnáší a nevíš proč, že prostě se nikdy nepotkali. To bývá často karma. Je. Nebo já jeho. Nebo je dobrý, že jo, je, přesně takhle. Škrzu, Sedím s ním 5 minut a už mě sere. rozhodně, je. Ještě dáme jednu otázku. Eh, co je to projekce na budoucnost? Jak to vypadá, když projektujeme? Jak si ji třeba i uvědomit? Nebo jak ji třeba v sobě i cítit, jestli to jde? Je. A z čeho taková projekce třeba pramení? Mhm. Mhm. Je. A jak nás taková projekce jakoby odvede z těla? Mhm. Nebo jak s ní i třeba pracovat? Mhm. Mhm. Je. Hmm. Tak já bych řekla, že tady se dostáváme k tomu, že většina lidí tvoří svou budoucnost na základě své minulosti. To znamená, cokoliv, co prožili, tak my vytvoříme obrázky, které jsou nabitou určitou energií, že jo. A, takže my budeme projektovat to, co známe, protože už to tak bylo, tak to začneme projektovat na to, co bude. A tím pádem naše energie není v přítomném okamžiku a nemůžeme vytvořit něco jiného, než co známe. Takže tohle je hlavně důležité, když chceme měnit cykly, jo, když řekneme třeba někdo byl vždycky invalidovaný, nebyl oceněný. Jo, takže teď už očekává jenom tu invalidaci, jo, a zase budu neoceněný. Jo. A to je to, co vytváří. Takže i když ta situace jim začne dávat ocenění, oni to nemůžou mít, Mhm. protože očekávají to neocení. Takže i kdyby 90, ze 100 lidí 90 je validovalo a jeden je invalidoval, tak to je to, co budou slyšet. Jo, ty mi potvrzuješ mou realitu. Já. Um, já bych řekla, co je v tomhle nejlepší, je začít si uvědomovat, když přemýšlíme o budoucnosti a začít se stahovat energeticky a vracet se do přítomného okamžiku. Mhm. Si uvědomovat, co do té budoucnosti projektujeme, že my vytváříme svou budoucnost v přítomném okamžiku, že jo. Takže jaký jsou tam emoce? Je tam strach? Takže to je to, co tvoříte. Je tam bolest, je tam, co projektujete budoucnost, protože ji vytvářím teď, co je tam za emoci a z čeho je vytvářím, je to z lásky nebo ze strachu. Já. Takže vracet se do přítomného okamžiku a starat se o to, co je tady. Jak se cítím teď? Co dělám Mhm. každý den? Podporuji sebe, tvořím ten život, který chci žít, anebo čekám, že až se něco stane, tak já začnu žít ten život, který budu žít. Tím pádem budeme žít vždycky v budoucnosti. Vždycky to bude něco až. Mhm. A protože já mám ráda, jak Nike, že jo, říká just do it, prostě to udělej. Mhm. Je. Takže když už to cítíme a cítíme, že to přichází od našeho vyššího, že to něco, já bych řekla, jak rozpoznat, co je něco opravdu naše, je, že tam budeme mít nadšení, bude tam radost. A pak se často může ozvat strach. A většina Mhm. lidí se zasekne na tom strachu. Ale pokud dokážeme jednat na té radosti, pokud dokážeme jednat na svým entuziasmu a začít tohle přinášet do své každodenní reality, tak to je ta budoucnost, kterou začneme tvořit. Je budoucnost, která je v radosti, která je v entuziasmu a tedy v těchto věcech. Takže vracet se do přítomného okamžiku. Jak se to může cítit? Já bych řekla, když nám začne hodně energie utíkat do budoucnosti, která se ještě nestala, a minulost, která už není, ale v tomhle případě do budoucnosti, protože to je tvoje otázka, tak tam často bude úzkost a strach. Mhm. Nejsme tady.
nejsme uzemnění. A když jsme Mhm. uzemnění, když jsme opravdu tady, tak je tam důvěra, je tam opora, je tam přítomnost. Když začneme projektovat energii do budoucnosti, anebo se začneme vracet do minulosti, nejsme v přítomnosti. Takže tam začnou se odehrávat všechny tady ty buď strachy, nebo v minulosti může být deprese, že jo, Mhm. bolest v minulosti, kterou jsme nepustili a teď o ní budeme přemýšlet. Takže začneme cítit všechno tu energii, kterou jsme nepustili a začneme si říkat chudáci. Nebudeme do té budoucnosti. Takže já bych říkala, nejjednodušší odpověď je vracet se tady. Jsem. Neustále Mhm. se do přítomného okamžiku. A už když si uvědomíte, že přemýšlíte o budoucnosti, tak se vracíte do přítomného okamžiku, protože jste si to uvědomili. Mhm. A A ze co začátku, třeba, no, povídej. a co třeba taková situace těšit se na dovolenou? Hm. Já bych říkala, těšit se na dovolené je skvělé, my všichni chceme excitement, ale když zjistíte, že opouštíte tělo a odcházíte tam do té budoucnosti, tak se budete začít vracet energie a vracet se do tady a teď a cítit ten excitement, cítit to Mhm. nadšení. Tady a teď. Mhm. Je Tady a teď. to, já jsem Mhm. tady a teď. Takže to, já bych řekla, ten rozdíl v tom je, že když jsme plně zakořenění v přítomnosti, jak se můžeme těšit na věci, to neznamená, že se na ně netěšíme. Naopak, já bych řekla, že se těšíme ještě víc. Ale nemáme Mhm. tu připoutanost, že pokud se něco změní a my na tu dovolenou nemůžeme jet, nebo tak, můžeme cítit zklamání, ale budeme rozumět tomu, že OK, tohle se teďka děje, to pro mě je nejvyšší dobro a já to můžu nechat jít. Mhm. A volat si tu energii do přítomného okamžiku, být stejně jediné místo, kde můžete být nadšení, je teď. Není to, až Mhm. budete někde. Mhm. Takže teď být nadšení z té dovolené a být nadšení tady z té dovolené. A Mhm. neopouštět tělo a neutíkat do té budoucnosti, která se ještě nestala. A co se potom stane, je, že když lidi na té dovolené jsou a už tam naprojektovali hodně energie, tak si to dovolenou neužijou, protože tam nejsou. Takže, Mhm. takže stejně je vracet se do přítomného okamžiku, být tady a teď. Já. Mhm. A jsou zase, že jo, já vím, že jasně o tom určitě každý hodně slyšel tady a teď a ultimátně proto učím ty nástroje a budeme učit, že budeme mít víc učitelů, které budou učit víc nástrojů, které pomáhají, jak se vracet do toho přítomného okamžiku. Mhm. Mhm. Takže dalo by se říct, že potom, když tam už nějakou energii do té budoucnosti naprojektuju a pak tam do toho místa dojdu, že na ní vlastně narazím, Jo, že přesně. tam jakoby leží. Tak. Mhm. To se tady děje. Jo. Že nemůžeme být tady, že jo. Takže Mhm. vracet se. A i když jste v minulosti nebo v budoucnosti, že my učíme jednoduchý nástroj Zlaté slunce, ty budeš dělat meditaci za chvíli, volat si tu energii, to je vaše energie, vaše pozornost, volat si ji do toho Zlatého slunce, vracet si ji zpátky do těla, ale pak taky udělat rozhodnutí tady být. Mhm. Že ty nástroje sami o sobě, jako my musíme udělat to rozhodnutí, nám jenom pomáhají být víc tady, udělat jasnější rozhodnutí a být víc v pravdě. Mhm. Je, ale neudělat to jenom o těch nástrojích, což někteří lidi mají tendenci, ty nástroje to za mě vyřeší. To zase oddělávání té zodpovědnosti. Ne já, muzikant. Oni to dělají. A když se to neděje, tak ty nástroje jsou špatný. Obviním něco tam venku. Jasně, já jsem to taky dělala, jo, jakože, jasně, mě ty nástroje nefungují. Já nemyslím zodpovědět tu otázku. Jo, moc hezky, děkuju. Můžu tě poprosit, jestli bys nám mohla dát nějakou super krátkou meditaci, třeba tak na 5 minut, jako takový restart nebo reset během dne, třeba pro lidi, kteří pracují v kanceláři nebo kdekoliv jinde v práci, nebo jsou po jednání, nebo jsou nějak unavení, tak takový restart třeba místo kafe. Super, ok, jasně, určitě. Tak jo, tak Děkuji. tak já vás pozvu, abyste zavřeli oči. A já se nadechli a začali si uvědomovat svoje tělo. Já bych řekla, pokud byste nemohli udělat nic jiného během dne, zavřete oči a obraťte tu pozornost do nitra, do sebe. A začněte si uvědomovat, jak se cítí vaše tělo. Tím už si přirozeně začínáme stahovat energii od ostatních, tím, že si uvědomíme sebe. Takže většinou naše vědomí ve ven během dne.
A já vás pozvu, abyste začali vnímat své nohy na zemi, své šlapky, jak se cítí vaše šlapky. Já teďka v tu chvíli mám trochu studený. Vemte si tu tíhu, dovolte svému tělu začít relaxovat do té židle, ve které sedíte. Já. Já vás teď pozvu, abyste si začali uvědomovat ten prostor za očima. To je naše třetí oko, naše vědomí. A tady vidíme energii se zavřenýma očima. Tady opět vstupujeme do dimenze vidění a neutrality, humoru, lehkosti. Jsou vibrace, na kterých funguje spirit. A tady z tohohle místa já vás pozvu, abyste si před sebou vizualizovali, vytvořili obrázek kořene, nějakého hlubokého kořene, silného, šťavnatého, ve kterém je spousta životádárné síly a komunikace. A energeticky vezměte tenhle obrázek a spojte ho u kostrče, je vaše první čakra, které se říká kořenová čakra. Vy si představte, že ten kořen tam tak zašroubujete a nechte ho růst dolů do centra země, což je první čakra téhle planety. A možná může mít nějaké vedlejší kořínky, že vy se teďka spojujete s touhle planetou. A tohle, odkud přichází hodně úzkosti, je z neuzemnění. Když nejsme uzemnění, když jsme podporovaní, když jsme tady a teď. Začněte dýchat do toho spojení. A gravitace je na naší straně, takže když se uzemníme, tak ten kořen nebo jakékoliv uzemnění začne vytahovat energii z našeho těla, to, co nepotřebujeme, co není naše, co není v přítomném okamžiku. A těmi kořeny to začne jít do centra planety, kde se ta energie recykluje a neutralizuje, takže nebojte se, že znečišťuje ta planetu. Je velká recyklační stanice v první čakře. A jenom si všimněte, kde v těle, jak se uzemníte, tak můžete začít víc cítit energii v těle. Já, že možná, teď mě bolí rameno, nebo tady je nějaký diskomfort. Neutíkejte od toho, jděte do toho místa. Začněte do něho dýchat, pozdravte to místo, ahoj. Se zvědavostí. A tohle je místo, kde často můžeme jít do analyzátoru, začít analyzovat a přemýšlet, co tam v tom je místě. Takže já vás pozvu, abyste šli za to myšlení a zavolili si cítit tu energii v tom místě, dýchat do toho místa. A jakákoliv energie, která není vaše, nebo není v přítomném okamžiku, dovolte jí, aby začala odcházet, aby se začala uvolňovat, začala odcházet dolů tím kořenem do země. Možná je to nějaká konverzace, které se držíte. Někdo ráno něco řekl, co vás invalidovalo. Au! A ještě furt to tam držíte. Dýchejte do toho, nechte to jít. Ještě mě to stejně musí být ta ochota. Já to pouštím. Dýchejte. A nechte tu energii stékat. A to, co není naše, se nebude cítit dobře v našem těle. Takže pokud se něco necítí dobře, jak pouštíte cizí energii, mi nechte stéct. A začněte si uvědomovat svůj prostor kolem sebe, vaši auru, vaše elektromagnetické pole a představte si, že si ji můžete zavolat zhruba do vzdálenosti rozpřežených paží kolem vašeho těla, jako takové pěkné vajíčko. Začít ten prostor vlastnit, tohle je můj energetický prostor. Nezapomeňte, to vajíčko je i za vámi, pod vámi, kolem vás, před vámi, nad vámi. A začněte ten prostor vlastnit, můj energetický prostor. A můžete si představit, že jak si tu auru zavoláte, tak se dole začne spojovat pod vámi s těmi kořeny. Můžete pouštět i za svojí aury jakékoliv cizí energie, které jste si nazbírali. Pustit tu konverzaci, pustit ten projekt.
tím, že to energeticky pustíte ze svého prostoru, to neznamená, že na to zapomenete a přestane to existovat, ale začínáte mít k tomu prostor. A to vám pomůže k větší neutralitě, k lepšímu vhledu. Vytváří to nové možnosti, když to pustíme. Necháme to jít. A teď vás pozvu, abyste se nad hlavou vizualizovali obrázek zlatého slunce, které představuje vaši spirituální energii. A udělejte ho velké. Veliké zlaté slunce. Já jsem známá, protože mám ráda velká zlatá slunce. Můžete ho udělat tak velký, jak pokoj, ve kterým sedíte. A tohle zlaté slunce reprezentuje vaši spirituální energii. A my ho ještě zvětšíme tím, že si zavoláme energii. Takže pokud jste někde v půlce dne, jste někde v ofisu, že jo, jak si chcete zavolat energii, nechte to zlaté slunce, aby bylo magnetické a začalo magnetizovat vaši energii, kdekoliv jste ji nechali, u lidí, na místech, v projektech. Zavolejte si. A tohle určitě znáte, že někdy se něco snažíme vyřešit a nejde to a dáme do toho víc a víc a víc energie a ono to víc a víc a víc nejde. A to je proto, že všechna naše energie je v tom napumpovaná. Takže my, když si ji zavoláme, tak tomu dáme prostor. A může k nám přijít nové řešení, může přijít inspirace, nebo někdo přijde a nabídne nám pomoc, kterou jsme předtím neviděli, nečekali, nemohli mít. Že nechte to zlaté slunce, aby se volalo vaši energii část celého dne, kdykoliv jste teďka v kterékoliv hodině svého dne. Ha. A nechte to zlaté slunce zářit nad hlavou a pak nechte, aby začalo stékat všechno to zlato a začalo naplňovat vaše tělo fyzické od hlavy až k patě. Nechte to zlato stékat a naplnit celé vaše tělo. Nezastavujte se u srdce, většina lidí se zastaví u pětky nebo u srdce, nechte to zlato stékat dolů do těla, do svého trupu, do žaludku, do pánve, do noh, pážemi dolů, do dlaní. A pak nechte to zlato přetéct až do celé vaší aury. Máte krásný obal kolem sebe, krásné vajíčko. To je teďka plné vašeho spirituálního zlata. A potom, jestli nějaké zlato chce otéct, tak ho nechte otékat dolů uzemněním. Vlastně je to ten prostor, můj prostor, moje království, moje královnovství, moje energie. A teď si udělejte ještě jedno zlaté slunce a my si můžeme vytvářet energii. Že vytvořte si nějakou podporující energii pro zbytek svého dne. A možná pokud jste ve vážnosti, možná chci nějaký humor, nějakou lehkost. Pokud to drhne, že jo? Snadnost, lehkost, proud. Pokud nejste trpěliví, trpělivost. Jistotu. Všechny možné energie. Vytvořte si to v tom zlatém slunci a teď se naplňte tímhle, že nechte zase stékat tu energii ze zlatého slunce a začněte naplňovat svoje tělo touhle energií, cokoliv, co to je. Jestli chcete víc lásky, vytvořte si lásku. Jestli chcete víc bohatství, vytvořte si bohatství. A nechte tu energii stékat. Tohle je jedna z věcí, kterou si uvědomit, ty energie nejsou vně nás. To není něco, co musíme najít venku. To je něco, co potřebujeme vytvářet v sobě. Čím víc toho budete mít v sobě, tím víc to vytváříte navenek, protože vy jste, kdo tvoří tu realitu. Že jestli chcete něčeho víc venku, naplňujte se tím víc, žijte to víc, vytvořte proto víc prostoru v sobě. A realita se pak musí změnit. Musí, protože vy jste její tvůrci. Takže nechte tu energii stéct a vytéct zase vaší kůží do celé vaší aury, do vašeho království. A jak se to cítí? Jak se cítí ve vašem těle? Dovolte si to cítit. Jo. Tak můžete otevřít oči. Já nevím, já myslím, že to bylo tak 7 minut, když jsem se dívala na Výborný. To bylo tak Paráda, jak se přibliž. říká, kafičko. Jo, jo, jo.
To byl jen takový orientační ten čas. Aha, super. Děkuju moc, krásná meditace. Doufám, že se lidi k ní budou vracet v své práci místo kafe. Tak já ti děkuju za dnešní povídání a Taky děkuji, Míše. Zase příští měsíc. budu se těšit. A tak, Měj se krásně. taky, ahoj. Ahoj.